Přeji vám pěkný tříkrálovský 6. leden, vítejte u pořadu Blesk Podcast. Jmenuji se Jiří Marek a dnešním hostem je Bohumil Pečinka, dlouholetý politický komentátor časopisu Reflex. Vítejte. Děkuji za pozvání. Naším dnešním tématem budou projevy našich nejvyšších ústavních činitelů. Jako první vystoupil ve vánočním projevu prezident Miloš Zeman. Vy jste jeho projev označil za vánoční poselství bez poselství. Proč tak zrovna? Prezident v České republice a dřívějším Československu byla dlouhá tradice novoročních projevů prezidenta republiky. Miloš Zeman, když se stal prezidentem, tak na tuto tradici nenavázal a řekl, že naváže na jinou tradici, na tradici takzvaných vánočních poselství Tomáše Garrigua Masaryka. Ty vánoční poselství, ten rozdíl je, že tohle se, ty vánoční poselství se říkali krátce po štědrém dnu, 25. 26. on to dal na 26. A je to nějaké, ty vánoční poselství mají nějaký duch, kdy se díváte s větším nadhledem na tu zemi, říkáte lidem, jakým směrem by se mohla vyvíjet, jaká je vaše vize té země, jak k tomu sám přispějete. A on bohužel to pojal tak trochu jako trochu velice osobně, takže tam některé lidi vyzdvihuje, některé naopak napadá. Je to taková nesourodá směs různých přístupů, úvah a to hlavní, to poselství, tam, já jsem ho tam nenašel. Mm-hmm. Říkal jste, že někoho vyzdvihuje, někoho naopak kritizuje. Můžeme označit toho, kdo vyzdvihuje, nebo vlastně dvě osoby, které vyzdvihuje. Tak to je hnedka ve třetí větě Roman Prymula. A později Andrej Babiš se svojí vládou. Překvapilo vás to, že zrovna tyto dva? Právě to poselství by mělo být nadstranické. Mělo by, prezident má myslet na stát, má definovat jeho zájmy, má definovat to, čemu se říká národní zájem. A on tam najednou začal, vyzdvihl Romana Prymulu. Je to člověk, který kdysi kandidoval za jeho stranu Zemanovci. Ale současně se tam pustil do novinářů z vydavatelství, které patří panu Bakalovi, což bylo absolutně nepochopitelné v tomto žánru mluvit o těchto věcech. Dokonce tam některé novináře adresně jmenoval, ale neřekl, co udělali špatného, neřekl, v čem udělali chybu, neudělali. Stejně tak, bohužel, selhala i naše média. Zejména nenávistná byla média vlastněná Zdeňkem Bakalou. A já tvrdím, že ti novináři, kteří berou peníze od Zdeňka Bakaly, ať jsou to ti různí Honzejkové, Taberiové, Štětky a další, jsou hodni nejhlubšího opovržení. A právě proto jsem chtěl dnes vyjádřit svoji podporu naší vládě, která bojuje, zatímco jiní pouze mluví. A proto bych vám chtěl říci, nestřílejte na provazochodce. Má svých starostí dost. Arnoštku spadneš. A zase, byl to takový jako polostranický projev a to prezidentské vánoční poselství by mělo být trošku jiné. Mělo by se týkat toho, co se stalo minulý rok, stane se příští rok. A hlavně, jaké jsou ty hybné síly té společnosti, co by mělo být, jaké jsou hlavní trendy, jaké jsou třeba hrozby, nebezpečí, čím bychom mohli těm trendům vzdorovat a podobně. Tohle byl hodně takový projev. Já to přičítám jedné věci. Miloš Zeman dlouhodobě nemá dobré analytické zázemí. Mm-hmm. Dlouhodobě mu nikdo tyto, aspoň podklady pro tyto projevy nepřipravuje. Dokonce nemá i to administrativní zázemí dobré, jak jsme se mohli přesvědčit, když se vyjadřoval k zákonu o snížení daní z příjmu.
A i když sám řekl potom, že ho nechce vetovat, tak u řady právníků to vyvolalo špatné formulace, dojem, že to chce vetovat. Samozřejmě on ty formulace nestylizoval, ale právě to, jak nemá to profesionální zázemí, tak mu to ohromně škodí. A myslím, že mu to ohromně škodí i v těchto projevech, kde on je ohromný rétor, má skvělou paměť, ale jakoby se to, jak nemá ty podklady, ze kterých bych mohl vyjít a mohl by obohatit ty svoje projevy, tak vlastně, kdybychom vzali jeho projevy v posledních 3 letech, tak je to jenom opakování stejných variací na jedno téma. Ať je to vánoční poselství, ať je to projev k národu v době nouzového stavu nebo cokoliv jiného. Pořád je to ten jeden žánr, pořád vlastně říká podobné věci a on tím ztrácí hlavní zbraň, kterou má napřímo oslovovat lidi. Mm-hmm. Taky zaznělo v tomhletom projevu, vlastně vyhlásil volby. Je to něco obvyklé, že ve vánočním nebo novoročním projevu se vyhlašují parlamentní volby nebo jakékoliv volby? A ještě s předstihem 10 měsíců. No. No. Miloš Zeman, jeho silná stránka je kombinatorika. On je fantastický taktik, umí kombinovat různé věci a když vidí, nebo když v tom svém vánočním poselství mimo jiné taky absolutně zatratil opozici, politickou opozici. Přičemž ta opozice na můj vkus šla vládě v době koronakrize a v době nouzových stavů ve všem na ruku. Ve všem s ní spolupracovala, i když například někdy mohla hlasovat proti, tak ve chvíli, kdy bylo jasné, že ta vláda tu většinu má jasnou a nikdy neskomplikovala té vládě žádnou situaci. A myslím, že si absolutně v této věci nezasloužila, aby Miloš Zeman vůči ní byl takhle kritický, protože nic neskomplikovala v tomto státě. Všechno měla ve své moci vláda. A když vláda ztratila většinu, jako v případě hlasování o snížení daní z příjmu, taky zastoupila například ODS nebo jiná strana. Takže ta opozice byla naopak až místy velmi krotká nebo velmi státotvorná, jak se na to kdo dívá. Ale chtěl bych také poděkovat vládě. Vládě, která byla ostřelována médií i opozicí, ale přes některé chyby odvedla poctivou, tvrdou a dobrou práci. Bohužel nemohu tutéž říci o opozici. Došlo k tomu, že jedna z opozičních stran dokonce odmítla poslat svého zástupce do ústředního krizového štábu a je velmi laciné se vymezovat proti vládě a sbírat tím levné body. Ale skutečná opozice v těchto těžkých dobách měla s vládou spolupracovat, případně měla navrhnout svůj vlastní program. Mohu tedy s lítostí konstatovat, že opozice selhala. A to je právě to, že Miloš Zeman se na všechno dívá příliš, jako kdyby byl předsedou politické strany, jako kdyby byl premiérem. A do tohohle ranku je i to vyhlášení o těch volbách, kde on jednoznačně spojuje svou budoucnost s nějakou budoucí vládou Andreje Babiše, protože on chce mluvit do politiky vlády a představa, jeho představa, že by příštím premiérem byl pan Bartoš nebo pan Fiala, kteří by už mu všechna privilegia, která mu dává Andrej Babiš jako premiér, přestali dávat, přestali by s ním konzultovat a on by dožíval na zámku v Lánech, je pro něj tak nepředstavitelná, že vsadil všechno na Andreje Babiše a snaží se mu pomoct, mimo jiné i tím vyhlášením toho předčasného termínu voleb, protože podle zákona o financování politických stran se dnem vyhlášení dne voleb tam započítávají ty volební náklady a
Je to trošku nefér v určité opozici, která samozřejmě nemá k dispozici mediální vydavatelství a tak dále, ale stejně si myslím, že o těch volbách rozhodují úplně jiné věci než počty billboardů nakonec. Vážení spoluobčané, dámy a pánové, když jsem k vám promlouval přesně před rokem, tak jsem netušil, co nás čeká. Rok 2020 zůstane zapsán v historii České republiky jako jeden z nejtěžších, které jsme prožili. Pandemie koronaviru sebou přinesla největší krizi za posledních 30 let. Vy jste mluvil o tom, že nemá tak dobrý tým, nemá vlastně ty podklady Miloš Zeman, zatímco Andrej Babiš naopak má jako velmi, velmi dobrý tým marketingový, který mu pomáhá s těmi projevy. Tak když je srovnáte ten projev Miloše Zemana a Andreje Babiše, tak čím se hlavně liší? Andrej Babiš má skutečně vynikající marketingový tým, který ovšem se skládá z lidí o generaci až dvě generaci mladším. A někdy ti lidé, na rozdíl od takto, Miloš Zeman vždycky si projevy píše, stylizuje sám. On si je i vždycky píše. U něho je to tedy problém, že nemá ty podklady, které by mu třeba upřesnily některé věci. Kdežto Andrej Babiš si nikdy projevy nepíše a vždycky mu je píšou. A ti, jak říkám, lidé o generaci až dvě mladší, kteří mu to píšou, někdy mu to nenapíšou úplně, na projev, že jsou vhodné pro jeho typ. Mm-hmm. Takže ten projev, který měl na Nový rok, byl, když si ho přečtete, kdybyste mě ho teď přečetl, dal přečíst a řekl, a neřekl, že je to Andrej Babiš, tak bych řekl, že je fantasticky napsaný. Je to takový politicky emocionální projev, který patří do těch projevů, který má gradaci, který má všechno, co ten projev má mít. Ale pak si ho musíte ztotožnit s tím, kdo ten projev říká. A myslím, že Andrej Babišovi nešel až tak do pusy, protože on je jiný typ. Tenhle emocionální vyjadřování několikrát, mnohokrát tam opakoval obrazy našich babiček a dědečků a podobně, že mu to spousta lidí nevěřila. Ani z jeho příznivců. On je totiž, ho si cení za úplně jiné věci. On je pragmatický typ, který vždycky říkal, že umí řídit stát, umí řídit společnost, že se dokáže vždycky postarat a tak dále a tak dále. On je jiný typ a najednou, když tenhle ten drsňák říká tyhle ty věci, tak si říkáte, nedabuje ho někdo nebo říká to skutečně on? Tato krize nám také ukázala, co je skutečně v životě důležité. Spousta z nás měla třeba poprvé možnost se konečně zastavit a uvědomit si, jak žijeme. Strávit víc času s rodinou, svými blízkými, ale i se sebou samými. Rodiče konečně viděli, jak se jejich děti učí a že dělat učitele není žádný med. Muži konečně viděli, jak tráví den jejich ženy a kolik práce vlastně mají. Lidé konečně ocenili práci prodavaček, které covid nekovid trávili dlouhé hodiny v obchodech. Řidičů, kteří museli jezdit během pandemie, nebo poštovních doručovatelek, které dál házely dopisy do schránek. A především lékařů a sestřiček, kteří čelí náporu koronaviru v první linii. Takže formálně ten projev byl vynikající, ale k Andreji Babišovi moc neseděl místy. To je jedna věc. A druhá věc je, že dnes lidé ze zpráv, ze sociálních sítí vědí, co se děje v Německu, v Británii, v Izraeli. Ví, jak se tam dějí, že tam jsou prováděny masové vakcinace, že je tam zvládnuta nějak logistika. A oni na ten nový rok, myslím, spousta lidí očekávala, že se jim řekne nějaký timing, že se jim řekne, tak začne se tehdy a tehdy, budete se moct zavolat tam a tam, když vám je nad 85, když vám je nad 75, prostě nějaká základní sdělení. A to on neřekl. Ani to neznačil. A teprve druhý den na Primě po vlně kritiky, která se snesla na tento projev, tak tam začal říkat, dejme tomu, nějaké logistické věci už.
A hlavně ohlásil, že dnes, respektive zítra, má mít tiskovku, kde to úplně celé představí. Takže ono vždycky pro ten projev je důležité, jak se protne s náladou veřejnosti a s poptávkou té veřejnosti. A ta poptávka, ta nálada v té veřejnosti byla zhruba takováhle. Podle mě v okolních zemích začalo očkování, tady vlastně nevíme základní parametry a chtěli bychom se ho dozvědět. A myslím, že tam se to neprotlo. Takže formálně skvělý projev, který byl špatně načasovaný. A nemyslíte si, že ten projev byl trošku směřovaný jako volebně, předvolebně, poněvadž on se v tom svém projevu snažil označit jako velmi široké spektrum lidí. Vy už jste to říkal důchodce, ale cílil tam taky na mladé lidi, vyjmenoval různá jakoby zaměstnání, školáky, opravdu to bylo takový jako emočně, jestli to nebylo spíš takový předvolební. Teď už tak můžeme označit vlastně všechno, ale jak Miloš Zeman, tak Andrej Babiš a trochu i oba pánové zapomněli na jednu věc. Oni pořád jeli tu linku očkovat, neočkovat, že lidé by se měli očkovat. Ale já myslím, že tuhle tu ideu většina národa už přijala. Minimálně těch 60%, o kterých se mluví, že jsou nutné pro imunizaci společnosti. Ale oni najednou vidí, že oproti sousedním zemím se tady ten proces opozdí o 2 až 3 měsíce a oni by se rádi očkovali, ale nemají kde. Není žádné telefonní číslo, kam si zavolají. To je ten problém dneška, že i když že zatímco v řadě zemí už to očkování bude skončeno, tak tady bude úplně na začátku. Takže oni se nám snaží jakoby vnucovat falešné dilema očkovat, neočkovat, kdežto to hlavní dilema je, jak očkovat, kdy a co nejrychleji a kam se můžeme nahlásit a jak to bude pokračovat. A hlavně to, co řekla ve svém článku profesorka Bartuňková, přední česká imunoložka, ne každá vakcína je vhodná pro určitý typ lidí s určitým typem nemoci. Takže takové ty fráze, že nikdo si nebude moct vybírat, to je trošku jako hrůzostrašné, protože ona tam zcela jasně říká, že lidé se sníženou imunitou by měli využít spíš vakcínu AstraZeneca a tak dále a tak dále. Nechci to dále rozebírat, jenom chci říct, že čeští politici nedocenují to, že ten informační trh je obrovně otevřený a že lidé už dnes ovládají řadu jazyků a když je neovládají, tak jim to přeloží z těch cizích médií čeští novináři a oni ví, jak daleko je proces očkování někde jinde, jak se to logisticky staví a jaká je situace u nás. Tohle by, myslím, ti politici a hlavně Andrej Babiš neměli podceňovat, protože tohle možná bude mít na volební výsledek daleko větší vliv než nějaký projev o babičkách a dědečcích. Není to právě dané taky tím, na koho Andrej Babiš cílí, poněvadž přece jenom on ví, že ti mladší nebo středně staří voliči, pro ně to není tak nepřehledné, ta situace, že si dokáží ty informace najít, zatímco ty babičky a dědečkové, kteří tvoří tu hlavní volební většinu, tak spíš rozumí tady těm emocím, než těm informacím, co vidí třeba ve zprávách, jak píšete. Ale teď se ta infekčnost té nemoci tak rozjela a ty čísla jsou tak špatná, že většina lidí začíná chápat jednu věc. Buď to se necháme rychle naočkovat, nebo zemřeme, a nebo se budeme potácet pořád v takových těch lockdownech, více či méně ostrých. Jo? A ta společnost se z toho nespamatuje. Takže to, že za 2 týdny naočkoval Izrael milion lidí svých, tak to se donese i babičkám, dědečkům v normálním televizním zpravodajství, které sledují. A to, že my tady děláme z několika set očkování jako událost, tak to nikdo nevezme už dneska. Protože je ta informační propojenost obrovská a skrze televizní noviny a skrze to základní zpravodajství to ti lidé, i když nemají internet a stačí televize, tak to pochopí, že v něčem se tady zaspalo
a že se to výrazně zpomalí. A že je to nebezpečí, že se to nestihne do podzimu a na podzim může propuknout jako nová vlna. Tak se zase vraťme k těm projevům. Ve stejný den, jako Andrej Babiš měl projev, také Miloš Vystrčil, předseda Senátu a také předseda parlamentu Radek Vondráček. Je to běžné, že předsedové obou komor mají ve stejný den projevy? To, jak Miloš Zeman před těmi 7 lety upustil od téhle tradice novoročních projevů, tak minulý rok se toho chopili právě oba předsedové parlamentu a premiér. Mě ty jejich projevy překvapily, až jsem si říkal, že se museli domluvit, protože se vůbec nepřekrývali. Každý bylo vidět, že oslovuje jinou část společnosti, ale dává to nějaký celek. Oni si byli vědomi toho, že mluví jako předseda Senátu a předseda poslanecké sněmovny, tedy tělesa, kde jsou různé politické názory. A myslím, že tuhle tu nadstranickost oba dva udrželi. Projevila se tam jejich osobitost. Pan Vondráček je takový jako bodrý člověk, který nemá rád konflikty, který dokáže věci docela dobře formulovat. A to bylo takové z části vánoční poselství, kdy se snaží lidem říct, že ano, vakcinujme se, ale virtu bude vždycky, učme se s tím žít a podobně. Elementární jednota nám totiž pomůže nejen zvládnout epidemii, ale také obnovit ekonomiku. Na mnohé z vás dopadla krize velmi tvrdě. Zejména malí a střední podnikatelé se ocitli v těžké situaci. Oni jsou přitom, jak se říká, solí hospodářství. Pokud padnou oni, do potíží se dostane sociální systém a problémy se přelí i do velkých firem. Pomoci jistě musí především vláda, ale něco může udělat každý z nás. Podporujme domácí firmy, zejména ty menší a střední. Dejme vydělat živnostníkům, potřebují to a my všichni potřebujeme je. Kdežto zase pan Vystrčil, který je představitel opozice, takže mohl kritizovat vládu a on se v celém tom svém dlouhém projevu měl kritickou jenom jednu věc, kdy řekl, že by chtěl, aby vláda dělala ve věci covidu a infekce předvídatelnější rozhodnutí. Takže to bylo velmi korektní. A na jaře jsme vyhráli první bitvu, koupili jsme si čas. Ale bohužel jsme ho nedokázali zúročit a vláda zaspala v bitvě podzimní. Důsledek? Začali jsme o opatřeních vlády pochybovat. Důvěra se začala vytrácet. Je třeba to s omluvou a pokorou jasně vyslovit. Vím, že bylo pro vládu těžké přiznat chybu. Zvláště, když se chovala vlastně tak, jak si lidé přáli. Ale právě o tom je skutečná, nebo chcete-li, pravá politika. V těžkých chvílích se pozná, kdo není pouhý populista a sběrač hlasů, ale kdo je skutečným politikem. Pozná se, kdo je ochoten vzít na sebe odpovědnost a rozhodovat správně a podle svého přesvědčení i za cenu hrozící ztráty popularity. A zároveň potvrdil jednu věc, že tady vyrostl člověk, který by byl teoreticky schopen být například předsedou nějaké pravolevé budoucí vlády po Babišovské. Například byl to člověk, znovu potvrdil, že ten rok 2020 byl rokem, kdy ohromně vyrostl, kdy veřejnost na sebe upozornil nejenom tím, jak jel nad Chajvan, ale jak formuluje některé věci a že se stává mluvčím určité části společnosti. A zároveň předseda poslanecké sněmovny pan Vondráček naznačil, že by po odchodu Andreje Babiše mohl být jedním z aspirantů na to být novou tváří tohoto hnutí. Mě trošku v tom projevu Radka Vondráčka, když přijdeme k němu, překvapilo, že on třeba mluvil o svých přátelích, kteří chodí na demonstrace proti vládě, kterou on vlastně zastupuje, podporuje. Ano.
Tak je to normální, že takhle opravdu vystupuje, že se snaží takhle vždycky spojovat? On takhle vystupuje tady v poslanecké sněmovně, jo? Jen je to... A já myslím, že co se týče předsedy parlamentu, mu je to vlastní, on je nekonfliktní člověk a nemá rád konflikty a snaží se slaďovat různé zájmy. Takový typ je vhodný na řízení takhle tělesa, kde jsou názory zprava doleva. To určitě. Hodně se mně líbily ty poslední slova, poslední věty toho parlamentu, kdy vyzval lidi, aby spolu víc mluvili. A nevím, co tam přesně ještě řekl, aby se víc usmívali nebo něco takového, ale bylo vidět jedno, že ten projev si psal, že nebo minimálně o někomu diktoval, že to šlo z něho, že on takový je a tak je to správné, tak by to mělo být. Stejně jako Miloš Vystrčil, bohužel u toho Miloše Vystrčila tam vadila jedna věc, že ten režisér toho jeho projevu, který technicky to měl nějak dávat dohromady, tak to absolutně nezvládl. Tam bylo vidět, že Miloš Vystrčil zpočátku to čte z čtecího zařízení, dělá mu to problémy, pak to čte z papíru, bylo to hodně špatné. A technicky to připomínalo nějak pokus o nějakou středoškolskou školní besídku. To by snad ještě udělali snad lépe, protože dneska už i středoškoláci umí lépe zacházet s těmi digitálními přístroji, než jsme toho byli svědky. Čili to bylo obrovské mínus toho projevu. Tak. Když byste teda měl zhodnotit všechny čtyři projevy, tak který vám přišel nejlepší? No, myslím, že projevy předsedů obou komor parlamentu byly přesně ten typ projevů, které by měly mít představitelé těchto dvou komor, tohoto tělesa. Každý byl jiný, ale vzájemně se doplňovali, takže u mě jednoznačně oni dva byli pomyslnými vítězi toho čtyřboje, který se tady odehrál během několika dnů. Já děkuji za váš čas, že jste navštívil náš pořad. My jsme si teďka zhrnuli projevy našich nejvyšších státních představitelů. Děkuji za váš čas, za váš taky a příště zase na viděnou. Děkuji za pozvání. Naschledanou.